Co vás napadne, když se řekne Václav Havel? No, napadne mě, že bychom mohli být za těch 30 roků dál. Mně, když se řekne jméno Václav Havel, tak mě často napadne dřív stav naší společnosti, nežli vzpomínka na osobnost Václava Havla. Já rád vzpomínám na ten náš společný polistopadý optimismus, na ty naše představy o možné cestě do budoucnosti. A samozřejmě i na Václavovu podporu vstupu do Evropské unie a globálně propojeného světa. Já si taky vzpomínám na to, jaký význam on přikládal občanské společnosti. Ale nejenom prostě na tyto velké myšlenky, ale třeba i na konkrétní naše společné představy, například o Praze jako středoevropském středisku vzdělanosti. Já když mám odpovědět na tu otázku, tak samozřejmě si uvědomuju, že ve všem tom měl Václav prostě svoji roli, protože vím, co proto, aby se to stalo aspoň z části skutkem, dělal před listopadem i po listopadu. No, mám trochu smíšený pocity, když mám odpovědět na tu otázku, protože na jedné straně mám prostě důstojné vzpomínky, na druhé straně vím, jak vypadá naše současnost. S obojím byl Václav spojen. Ale napadá mě, že v tuto chvíli je pro mě jméno Václava Havla určitým symbolem, určitým měřítkem pro míru prospěšnosti anebo trapnosti probíhajících událostí. Jaká je na něj vaše nejsilnější vzpomínka? My jsme se s Václavem Havlem skamarádili nebo spoznali na začátku roku 1965. A za těch 46 let jsme spolu zažili lecos. Já rád vzpomínám na Hrádeček, na naše společné vaření, na Vaškovy večerní dlouhé filozofické úvahy a na následný ranní koupání v rybníku nedalekého pekla. Taky samozřejmě rád vzpomínám na veselý večery prezidentské party na zámku v Lánech, později tedy po listopadu. No, kdybych měl ale jmenovat jako konkrétní vzpomínku, tak snad naši první cestu přes Island, Kanadu do Washingtonu s aplaudovaným Vaškovým projevem a dál do New Yorku, kde nás čekal v katedrále svatého Johna slavnostní večer. Večer jako pocty pro probuzenou společnost naší republiky, ale taky večer na oslavu osobnosti Václava Havla. To byl nezapomenutelný zážitek. Tam akce střídala akci, vtip vtipu, uprostřed ohňostroje prostě těch přátelských projevů Vašek stál klidný a podle mě naprosto spokojený, šťastný. To je, myslím, ta moje vzpomínka jako nejsilnější na Václava Havla. Já jsem tehdy málem prasknul pýchou za to, že jsem Čechoslovák a že jsem Václavův kamarád. Kdybyste s ním dnes mohl mluvit, co byste mu řekl? Kdyby se tu dneska Vašek objevil, tak bych ztratil řeč. Takže bych mu nic neřekl. Asi bych pravděpodobně nějakými decentními způsoby se snažil naznačit, jak jsem rád, jak jsem šťastný, že je to zase mezi náma.
a pak bychom asi bez dlouhých řečí vyrazili buď to do Slavie, anebo na Rybárnu, pokud by ovšem měl platný průkaz o očkování.